Když už jsme se naučili nadávat, dilino znamená hlupák, naučíme se i některé výrazy zdvořilosti, které jsou mnohem důležitější. Povíme si, co si Romové říkají, když se potkají. Umíme už pozdrav, lačo žives, dobrý den. Ten je ale převzatý od gážů a v tradičním romském prostředí se zas tak často nepoužívá. Potkají-li se dva Romové, kteří se znají, nemohou se jen tak pozdravit dobrý den a jít dál. To je nezdvořilé. Musí se zastavit a promluvit spolu pár slov. My Romové totiž tolik nespěcháme a dobré vztahy s přáteli, příbuznými a známými jsou pro nás moc důležité. Když se dva známí potkají, ptají se jeden druhého. Kajža z Roma. Kam jdeš, člověče? Nebo Kajža z More. Kam jdeš, člověče? Kajďas more. Kam jdeš, člověče? Kajďas, kam jdeš? More je familiární oslovení pro muže. Ženy si tak neříkají a ani starší vážené pány tak nemůžeme oslovit. Původní význam byl totiž něco jako bambula nebo trdlo. Dnes to pro nás zdaleka není tak hrubé oslovení. Vyjadřuje to naopak přátelský vztah. Kajďas more. když potkám starší ženu, oslovím ji Kajjan Bibi. Kajjan Bibi, kam jdete, teto? Kajjan, kam jdete? Bibi, teto. Není to sice moje teta, Romové se však oslovují slovy z rodinné terminologie. Teto, dcero, synu. Mimochodem ve staré češtině to bývalo také tak. Kajjan Bibi, kam jdete, teto? Lače žives. Kajjan Bibi. Když se ale potkají dvě ženy, které se znají, obvykle si řeknou: Sotaves mričaj. Co vaříš, děvče? Sotaves, co vaříš? Mričaj, doslova moje dcero, ve významu holka, děvče. Sotaves mričaj. Sotaves mričaj. Smyslem není vyzvědět, co strká sousedka do hrnce, nýbrž zda mají u sousedů co jíst. Romové měli často hluboko do kapsy a dotaz na jídlo měl prvořadý význam. Pokud měli sousedé a přátelé hlad, bylo nezbytné jim dát jídlo. To je naše tradice. Sotaves mričaj. Co vaříš, děvče?